Co je? Proč je to jak márnici? Proč to sakra není zábava? Zavezu tě domů, zlato. Jen to neuspěchej, dáme si ještě něco dobrýho, jo? Dáš si něco? Ne, stvrdla by mi žvejkačka. Jsi pro tenhle podnik moc nobl. Jo? Já jsem nobl. Ale nepostřehne to každej. To víš, já mám na to čuch. Hotel Bel Air. Hotel Bel Air? Ne, náhoda. Počkej, šála. Pane vrchní, rádi bychom si dali šampaňské. A k tomu si dám kaviár. Tady to miluju, vždycky se mi tu líbilo. Jsem moc ráda, že jsi mě sem vzal. Jeden přítel tu bydlívá. Vážně? Jo, ty žárlíš, já hned cítím, když chlap žárlí. Ve mně je něco takového, že mě mužský chtějí okamžitě vlastnit. Tvůj přítel je tu i dneska? Ty doopravdy žárlíš? Ale brouku, nesmí si to tak brát. Ralph je o mnoho starší než ty. Je někde v Las Vegas a kromě toho teďka mu hlavně dělám astrologické předpovědi. A taky bytovýho architekta. Navrhla jsem jeho hotelový pokoj. Já mám hocho báječný vkus. Ty máš všechno báječný. A kde je vlastně ten Ralph? To je můj dávný přítel. A tak trochu darebak. Vyklubal se z něj takovej malej podvodník. Podvodník? No víš, moc si chlapeček vymýšlí, no. Keca, rozumíš? No to ty jsi ohromný. Hned se vrátím. A jo. Hej. Myslím, že máte hledat otce. Klid, pojďte kousek stranou. Důkaz, že tady dřív jako kůň. Volala paní Samsonová, chce se s vámi poradit. O čem? Protože dostala dopis. Dostala express dopis od táty. Albert má prodat nějaké akcie a připravit peníze v hotovosti. Za $500,000. Opravdu? Tak to napsal. A je to jeho písmo? No jistě. Tak je připravte. A pak? Nic. Počkáme na důkaz, že váš otec žije. Připravte se na různé možnosti a teď jděte radši spát. Ne, vy nejste žádný Mexikán, já totiž poznám Mexikána na první pohled. Sí, já jsem Mexikán. Ne, vy jste falešnej Mexičan. Nějaký problém, zlato? Vy jste mi zahrát kukaraču. Já náhodou umím kukaraču moc dobře, to je takhle. Hele, vy se moc nešklepte na jedno jedna, jo? Může hrát, vždyť nemá kytaru. Kdyby byl opravdový Mexikán, tak by měl. Kde bydlíš? Proč? Jestli se na tebe hned nevrhnu, tak budu nemocný. A bydlí v ulici Woodlawn Lane v čísle 118. Tak jedeme domů. A bezvadný, že se chce zpívat. Pomoc. Dneska už se mnou nic nebude, drahouši. Všechno se chymácí. Tak před jindy. Kdykoliv. Ale jindy. Ah.